Tak pěkné dopoledne, děkuji. A ještě mimo program, když jsem slyšel svoje dva kolegy, řeknu ještě jednu informaci, aby jsme viděli ten kontext, že v Praze, kde vládne mimo ODS stejná vlastně koalice jako na centrální úrovni, tak tam u podniku, který doposud generoval Praze 500 milionovou dividendu, tak to vedení schválilo vedení města 2 miliardovou půjčku mimo jiné. A zároveň jsme se dneska dočetli, že Pražská plynárenská, to znamená půjčka od Pražanů, od daňových poplatníků, a zároveň jsme se dočetli dneska, že Pražská plynárenská bude zdražovat o 40%, opět pro Pražany. Tak tolik jenom, aby jsme jakoby viděli, jak to funguje nejen na té centrální úrovni, ale i na té komunální. Já bych se dotkl dvou témat. První se vrátím ke včerejšku, kdy takzvané milostivé léto bylo vyhlášeno jako na druhém místě, pokud jde o zákon roku. Já jsem za to velmi rád a chtěl bych tady připomenout, že to milostivé léto je součástí celé řady změn, které započaly v tom minulém volebním období, které bychom mohli dát do skupiny změn zákonů, které kultivují trh, které kultivují ochranu spotřebitele, zjemňují, nebo řekněme, humanizují to prostředí exekucí, insolvencí. Pokud mám správné informace, tak včera tam byla oceněna i snaha předchozí vlády a změna zákona, která řeší energošmejdy. Já tady připomenu, že se změnily zákony týkající se exekucí, oddlužení, snížily se odměny exekutorů, advokátů a již zmíněné milostivé léto je součástí komplexní změny exekučního řádu, kde třeba od 1. ledna platí změna, která vychází z mého pozměňovacího návrhu, to má rušení marných bagatelních exekucí. A já tady připomenu, že třeba jenom u dopravního podniku hlavního města Prahy se to bude týkat 80 tisíc exekucí, které se na dobro ukončí. Takže to prostě spadá do nějaké skupiny změn, které započaly v tom minulém volebním období a které napravují to, co se tady, ten Klondike, který se tady dělal od roku 2001, kdy ty exekuce, ty soukromé exekuce, nebo exekuce za pomocí soukromých exekutorů, tak kdy započaly. Takže já jsem za to rád a myslím si, že to je dobře, mimochodem na prvním místě, o tom budeme mluvit asi paní předsedkyně, skončil také zákon z pera minulé vlády týkající se stavebního zákona. No a druhá poznámka se týká aktivity úřadu vlády, který rozjel iniciativu Boj proti dezinformacím zvaný Braňme Ukrajinu, Braňme Česko. Vy víte, že já jsem v té věci obecně cenzury a svobody slova nejenom na internetu interpeloval pana premiéra, který nebyl přítomen, on mi poslal odpověď, která mi přišla tento týden. Já jsem se ptal, kde vznikla ta základní informace o vypnutí těch jednotlivých serverů a jaké byly podklady. Z té odpovědi vyplynulo, že to nebylo na základě rozhodnutí vlády, ale bylo to rozhodnutí CZNIC. Já dál v těchto aktivitách budu pokračovat. No a v tomto duchu si neodpustím ten komentář k té aktivitě toho webu Braňme Česko, které si vzalo na paškal ty prokremelské lži, to proti tomu předpokládám bojují všichni. Nicméně mě tam trochu zarazilo to, že v zásadě není poznat, kdo je jakoby úplně tvůrce té webové stránky, ale především vlastně to vybízení k nahlašování, které se vlastně zjemňuje, že to, co Češi znají jako práskání, udávání, tak se zjemňuje slovem nahlašování, tak si myslím, že není to správná cesta. Protože já jsem se tam i díval dovnitř, kdo, jaké ty společnosti a jaké ty instituce jsou pod tím, jakoby podepsány pod tou samotnou myšlenkou, a nemohu se zbavit dojmu, že i tyto instituce v minulosti někdy se sami podílely na, když ne šíření, tak na minimálně komunikaci určitých dezinformací, nebo jak je dneska novou kategorií, na šíření pravdy, která se později vyvinula a ukázala se, že to je trochu jinak. Tady připomenu věci a informace kolem
covidu, kolem Trumpa, kolem stíhání Rittenhouse ve Spojených státech, kde tady běžely jednoznačné informace, které se později ukázaly, že jsou překonané a ta pravda byla někde jinde. Já se obávám, a to si myslím, že my tady všichni bojujeme proti a chceme bojovat proti dezinformacím, proti hate speech, proti nenávisti. Nicméně nemůže to být za mě tedy, nemůže to být touhletou cestou, kdy ten boj proti dezinformací se postupně, a ti lidé to cítí, proměňuje na boj proti nepohodlnému názoru. Mně chodí dnes a denně různé maily. Naposled včera si stěžoval, že jsem i pražský zastupitel, tak si mi někdo stěžoval, že v Praze v centru nemůže zaparkovat, protože jsou tam mimo jiné i drahá auta z Ukrajiny. A teď mi řekněte, do jaké kategorie mám tohle zařadit. Mám ho jako nahlásit, že už vlastně jakoby díky tomu, že se vymezuje vůči Ukrajincům a nemůže zaparkovat, ztrácí ten Pražan pohodlí, tak jako já budu řetězit tu jeho motivaci, že z toho tedy vyplývá, že má negativní vztah k Ukrajincům, z toho vyplývá, že je automaticky na straně ruské a podobně. Já to říkám úplně záměrně, takový příklad, ono je toho skutečně hodně, jak jsem řekl, dnes a denně se na mě obrací lidé kolem exekucí a i ti tam občas prostě napíší nějakou věc, že by potřebovali teďka pomoc, protože jednu exekuci vyřešili třeba milostivým létem a do druhé teďka spadnou díky dražším cenám energie. A napíšou tam třeba nějakou informaci o tom, že by také potřebovali nějakou pomoc, jako mají ty uprchlíci. To prostě je to nějaký jejich spontánní projev. Mám to také nahlásit na tu webovku, znamená to, je to v té kategorii, kterou bychom tím řetězením mohli zařadit do toho, že ten člověk nakonec vlastně šíří dezinformace, tím, že začíná tím, že si na něco stěžuje a z toho budeme implikovat nějaké další věci. Já si myslím, že to není správná cesta, opakuji po několikáté. Tady máme zákony, jakým způsobem řešit šíření lží, nenávisti, šíření xenofobie, rasismu a tak dále. Pojďme klidně třeba ty kategorie zákonem rozšířit, pojďme být velmi přísní, ale zároveň prostě nepřispívejme k tomu, že to, co známe pod tím slovem práskání nebo udávání, tak to prostě zjemníme tím, že to je nahlašování, tak je to vlastně v pořádku a v těch lidech tady vzbudíme úplný pravý opak toho, co možná prapůvodně ti autoři tím projektem chtěli ve společnosti zvednout jako téma. Děkuji.